Ahoj, mé jméno je Tix, vítám tě u tohoto videa a dneska to bude takový menší tutoriálek na to, jak si můžete rychle stahovat z úložka soubory. Jdeme na to. Máme otevřené úložto, tady dole nám to ukazuje, že se to může buď stahovat 4 minuty za 4 koruny, nebo 2 hodiny 50 minut. Můžeme to obejít díky programu Vžum, tenhle program funguje jenom na úložto, tady to má dokonce napsaný. Máte ho rozhodně v popisku videa, tak se můžete když tak stáhnout. Prostě kliknete na tuhle ikonku, dáte OK a už se vám to stáhne, je to strašně jednoduchý. Teďka, když máte program stažený, tak stačí na něho kliknout. Já ho už mám tady na ploše. Takhle se vám ukáže okýnko. Sem dáte, kam si to chcete uložit, ty soubory. Já tady mám nastavené, aby se mi to stahovalo do určité složky. Jediné, co teďka musíte udělat, když chci stáhnout tenhle Matrix, tak skopírovat URL adresu a tohle URL adresu hodit sem do adresa souboru. Tohle je de facto všechno. Tohle stahování děláte samozřejmě poprvé, tudíž si musíte změřit rychlost internetu. Kliknete na tohle tlačítko, to vás přesune na stránku, kde vám to změří vaši rychlost internetu. Chviličku počkáte, až se to načte. Mně to ukazuje hodnotu 97. Tuhle hodnotu 97 zapíšete sem do rychlost stahování a de facto to je všechno. Teď dáte jenom start. Chvilinku trvá, než se to začne stahovat, ale rozhodně to nebude 2,5 hodiny. Úlož to udává, že se bude stahovat 4 minuty, když to máte placené, tohle je zadarmo a bude to stahovat 5 minut. Jediné, co se může ještě stát během stahování, tak je to, že vás to bude chtít ověřit, že nejste robot. Budete tam mít klasický tenhle obrázek a vy tam budete muset jednoduše napsat to, co je na obrázku napsané. Jak vidíte, film se mi stahuje, bude to trvat úplně chviličku, takže si můžete klidně za půl hodiny stáhnout milion filmů. Podle mě to je strašně užitečná aplikace, mě to zachránilo strašně moc času. Doufám, že vám tenhle tutoriál pomohl. Pokud ano, rozhodně zanechte like a napište do komentáře, co si vystahujete z úložka. Já se s vámi pro dnešek loučím a zatím ahoj.